Zápas v Teplicích nakonec skončil 2-2, jak to hodnotíš? Tak byl to těžký zápas tady na hřiště, ještě před zápasem chvilku začalo ústě sněžit, pak to naštěstí přestalo, ale byl náročný terén a díky kvůli tomu jakože utrpěla ta krása fotbalu, no, že se to většinou nakopávalo. Na začátku neproměnili penaltu, pak jsme dostali jeden gól, což je škoda. No. Pak když jsme vedli 2-1, tak se nám zase to nepodařilo udržet a skončilo to 2-2. Nakonec jsme měli ještě v závěru poměrně velkých štěstí, co Bratanovič prakticky před prázdnou bránou ztratil díky Márovi. Pak zase na druhé straně jsme měli taky ještě šanci na zvrácení na naši stranu. Bereš remízu nebo je škoda, že jsme jenom hráli 2-2? Tak já to beru z pohledu celého zápasu jako ztrátu tady, protože hned na začátku jsme nedali penaltu, pak jsme tam ještě měli dvě šance, takže to beru určitě jako ztrátu.